vás do švidejka a dneska do švidejku z Minecraftu a dneska lidi se společně podíváme na top 10 různých komandových kreací, které v podstatě vám i by zaprvé měli pomoct trošičku potrolit vaše kamarády, když už jsme teďko měli momentálně ten apríl, že jo, nicméně jak už potrolit, nebo vůbec celkově jakoby top 10 kreací, kterých by vás mělo uchvátit, protože osobně, jako co jsem teda tak viděl, tak docela ty kreace jsou tady docela zajímavý. Osobně teda vůbec nevím, jako jak se toho dodělá, jakoby celkově, jako jak se tam ty věci jako dělají. Já se v common blokách vůbec totálně nevyznám, já jenom hrozně obdivuju, protože to jsou opravdu luxusní věci. Nicméně máme tady takovouhle malinkatou mapu, v podstatě fakt máme tady jenom 10 různých command blokových kreací, na kterých se dneska podíváme, jak už jsem teda říkal, některý potrolí vaše kamarády, nebo můžou pomoct k tomu, abyste mohli potrolit vaše kamarády a některý vás spíše uchvátějí. Takže jdeme se na to dneska rychle lidi kouknout, pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě třeba například 800 lajků, jako vždycky, tak bych si třeba pro vás mohl připojit příště něco jiného, třeba nějaká jiná top 10 věcí, třeba nějakých jiných, třeba kdybyste chtěli nějaké úplně jiné věci, tak stačí napsat do komentářů a uvidíme, třeba něco udělám. Nicméně, jdeme se na to dneska vrhnout, máme tady teda dvě rozdělení, můžeme začít odsud, protože to je top 1 až 5, takže asi začneme odsud, tady vypadá to, že bude asi konec. Ty krásou, koukám, že já mám time game, protože to je pěkně na prd. OK, dobrý, nicméně, já bych si možná mohl hodit teda survival, nevím, proč jsem tady měl na začátku hned game mode. Teda, soráč, kreativ, já osobně sám od sebe říkám, že když mám kreativ, tak říkám, že mám game mode, nevím prostě proč. Už je to takový zvyk, nicméně, OK, co tady máme? Top 1, The Illusion, difficulty easy, takže tady zároveň si můžete, když tak kdybyste si to třeba chtěli někde udělat, tak tady si vždycky můžete kouknout na komandy a vždycky můžete vidět, právě do toho, aha, to potřebujete ten Game of Creative, abyste do toho mohli vlézt, ale vždycky vidíte, jako co v podstatě pro to musíte udělat, abyste jakoby to mohli nějak udělat, takže se vrátíme zpátky a jdeme se na to kouknout, Run while testing the creation. OK, takže máme asi tady tím proběhnout, předpokládám. A co se vám momentálně teďko dí, hej? OK, cože? What? Hej, tak to by mě celkem zajímalo, jak je sakra udělaný, že se tady zálma hned ukáže zeď, ty krásno. Hele, schválně, dáme si F5 a půjdeme tady do tohohle dovnitř, schválně, jestli to uvidíme, jo. Běžím. Jako vážně, že se tam za váma takhle spustí prostě jakože zeď, že prostě nemůžete jakoby v uvozovkách pryč. Ale mě by zajímalo, za jak dlouho jakoby v podstatě ta zeď jako jde pryč, jo, prostě čušťá to. Má ta zeď tady v podstatě momentálně furtě a když proběhnu zpátky, tak už tady není. Tak to je takový trošičku mindfuck, jako abych se přiznal. Schválně, když proběhnu tudy a proběhnu tady tudy a je tam zeď. OK, a když proběhnu zpátky, tak ta zeď tam není. Zajímavý, takže jo, je to nějak teda dělaný, že prostě vy musíte takhle běhat do kolečka, aby se vám to teda jakoby potom nějak jako odbuglo v uvozovkách, aby se to tam teda neměli, ale docela zajímavý, fakt jako dobrá, zajímavá iluze, ty kráso. OK, pokračujeme dál, tady máme druhou věc, kterou jsem si teda už zkoušel, protože fakt jako vypadá superově, a to je teda elevator, je to v podstatě to, že v podstatě samostatný command bloky vám udělají to, že vy můžete mít normálně prostě výtah. Výtah v Minecraftu prostě vy si můžete postavit svůj vlastní výtah a nepotřebujete k tomu žádný mody, prostě já to nechápu, je to tak, jdeme se na to vrhnout, celkem docela dost komandů, už je teda proto potřeba, jak můžete momentálně vidět. Ale počkejte, vrátíme se teda zpátky, šup a jdeme se to rovnou vyzkoušet, takže hele, go up. Oh, bože můj, OK, a tady jsme teda nahoře. Oh, to je nice, OK, a go down. Jak nás to dostane hned takhle dolů, prostě tohleto já hrozně obdivuju. Já totálně nevím, jak se tyhle ty věci dělají, ale lidi, co se v tom vyznají, tak fakt jsou prostě profíci. To je to samý prostě elektrikařina. S tím já jako fakt taky nemám vůbec co dočinit, já vůbec totálně nevím, o co jde. No, takže OK, máme tady druhou věc. Co to je třetí věc? Co tady máme? Self-building lock? Takže tu máme jakoby nějaký zámek, který se sám o sobě jako postaví, nebo já nevím, čekej, build. OK. Point all the arrows in the middle. OK, tak takovýhle zámek, ty kráso, OK, tak to je hodně zajímavý. Hele, takže všechny tyhle tady mají teda do prostředka. A tím se to takhle jakoby odemkne. Takovýhle zámek, takže když si chcete prostě udělat jakoby nějaký dveře, který prostě nechcete, aby se tam třeba někdo dostal, tak prostě potom takhle dáte. Vám se to zamkne a on musí udělat nějakou special kombinaci, aby se to teda odemklo. A nebo si můžete dělat kolaps. Jo, to se to prostě zničí, hej. Ale hej, to je taky hodně dobrý. Medium, wow, paráda. OK, co tady máme dále? Mám tady teda 4. Jet, to si děláš srandu? Fakt tady můžete mít v Minecraftu jetpack? To ne, ne. OK, komandu. Kolik potřebujete komandu? Celkem... O, ani ne za stolik, ale... Já bych to se nedal. Nevadí. OK, Caution, Luck, Might, jasně, že je možný, že teda budou tady nějaký lucky, ale to nevadí. Custom Texture Pack Use, takže k tomu jsou teda, je potřeba nějaký Texture Pack. Ale OK, dáme si to na sebe. A... Vypadá to trošku zajímavě, je to teda trošičku přeskynovaná elitra. Ale osobně mi to teda zajímá, takže počkej, co teda jako mám osobně teda jako dělat? Jetpack. Vůbec totálně nevím, jako, jak se to ovládá, hej. Nevypadá... To prostě, já nevím, jako... Počkej, tohle je docela jako zvláštní, že prostě já vůbec nevím totálně, jak mám ten jetpack ovládat. To jako totálně fakt nevím, hej, počkej, nebo... Jo, tak to jsem asi neměl brát. Možná jsem to asi lidi rozbil, takže já to radši asi dám ze sebe a nebudeme dělat, že tady žádný jetpack nebyl. Ale pokud to funguje, tak je to vážně pecka, ale mi to teda nefungovalo, no nevadí. Asi jsem prostě trotl. No, nevadí, ok, co tady máme dále? The Spike! Takže to jsou jakoby takový ty hroty, když prostě chcete udělat třeba na někoho past a ty tam dáte prostě takový ty třeba právě takhle nože nebo něco takovýhle a chcete, aby ten cápek do toho spadnul a napíchnul se, hej. Takže schválně, funguje to? Aha, ok, funguje, vážně. Tak to jsem nečekal. Ok, difficulty easy, kouknete se komandu, kolik potřebujete. Jo, tak to je docela hodně easy. Docela dost málo toho potřebujete, ale mě hrozně obdivuji to, že tady v podstatě máte customizovaně daný ty swordy, že prostě... Tam podle mě pod tím budou nějaký takový ty armor standy, který prostě drží takhle ten meč nahoru, ale je to vážně suprový. Fakt suprový to vypadá. OK, to bylo teda 5, top 5, teď se podíváme na další top 6, OK. Takže, počkej, to je top 10, soráč, takže musíme rychle na začátek, aby jsme to teda vzali prostě zpátky i jde, co vám tady bouknu do mikrofonu, omlouvám se. OK, top 6, music. Počkej, chcete říct, že tady bude mít dokonce svůj vlastní customizovaný DJský pult? Jestli jo, tak to fakt paráda. Custom Texture Pack Used. OK, takže další Texture Pack tady je. OK, Trap Music, Alan Walker, Pedit. Pedit ne, Faded, ale omlouvám se. Post Malone, Congratulations. OK, takže to budou ty, budou to trošičku... Pojďme si this when you want to play here. Budou to trošičku možná asi copyrightovaný písničky, ale nevadí. Hele, hodíme sem teda trapovou hudbu. To fakt funguje, hej? Lidi, to si děláte legraci, že tady máte prostě repráky, který vám prostě budou přehrávat hudbu. Sice ano, potřebujete k tomu texture pack. Jako vážně, kámo, počkej, tak to dáme pryč. Ale to přestane hrát. Wow, tak to je hodně dobrý. Hele, Alan Walker, jo. Jako vážně, kámo? To fakt jako zírám. Nebudu to tady dát, protože fakt nechci momentálně copyrighty, ještě tady dám Post Malona. Já fakt zírám lidi. Tam to taky pryč, protože nechci fakt copyrighty, ale lidi, ty krásná normálně zírám. Tohle to je fakt paráda. Nevím, jak je to udělaný teda, ale počkej, že easy. Wow, fakt jako málo věcí, ale já prostě nechápu, jak je to takhle udělané, že tam prostě jim hodíte prostě CDčko a hraj. Jo, já fakt zírám, to je fakt paráda. Co tady máme dále? Top 7 Herobrine, ok, Herobrine tady máme, to je podle mě další věc, kterou tady můžete právě někoho potrolit. První věc jsme měli na to potrolení právě tady. A teďko máme tady nějakýho Herobrine, ty kráso, ok, teď šopek, to je na to použitej. Grab Herobrine Power. Herobrine Lightning Bolt. OK. Přijde mi, že to trošičku nefunguje, ale nevadí. Docela zajímavý. Ale, OK, můžete mít takhle na sobě, Herobrineovi legíny. Můžete mít prostě, asi jako Herobrine, že takhle si můžete jakoby prostě postavit, nebo já nevím. Ale, tak je asi jako zajímavá věc. Takže pokud chcete potrolit nějakého svého kamaráda, že tady máte prostě Herobrina, máte tady prostě komandy, které to prostě vám to umožní, jo, takže pokud chcete, prostě zkuste to. Fakt jako by mě zajímalo, jestli třeba někdo z vás to třeba zkusí, ale ok. Hele, tady máme top 8, už se blížíme do konce. A SB House, co to sakra bude? OK. Musím nám tady postavit prostě barák. Ale jakože celkem malé, abych se přiznal, takže počkej, kolaps. Jak to prostě hned spadne, ne? Hej, to je paráda. Ale to se mi třeba líbí, jak když se vám takhle automaticky prostě postaví barák, jenom prostě ťukněte tlačítko a čau. Prostě, to je fakt paráda, hej. To se mi hodně líbí. To je celkem hodně zajímavá věcička. OK, top 9. Televize. Neříkejte, že tady máte funkční televizi. Jestli tady bude funkční televize, tak to bude fakt pecka. Co mám dělat? Asi zapnout, ne? What? Počkat, co? Počkej. A co jako by mám udělat prostě? Počkej, já tady schválně zničím tu zelenou barvu, jo? On se asi jako nestane, jako já nevím, ale jakoby... Tam to vidím momentálně, jakoby ono se tam asi jako nemá nic ukázat přímo jakoby v té televizi. Ale je to zajímavé, jak to funguje, že prostě vy si zapnete televizi a prostě se vám zapne. Čuště na to. To je hodně zajímavý, jakoby, jo, třeba kdybyste tam měli nějakých víc obrázků právě z té vlny, tak byste tam třeba toho měli víc, ale... bohužel, jelikož tam vzadu jsou jenom 3 obrázky, takhle udělaný z té vlny, tak toho tam jako asi víc nebude. Ale je to hodně zajímavý, třeba jako na nějaký ten, třeba na kino, kdybyste si chtěli udělat prostě kino vlastní v prostě v nějakém tom vašem světě, můžete to hned udělat, ty krása, fakt paráda. OK, mám tady teda další věc a to je teda poslední věc, The Trident. Trident makes the circle form from the turn of the other one first. OK, difficulty easy. Nevím, co s tím tridentem. Tady si vezmu teda trident, to má ten trojzubec, hej. Ale vůbec to tady, počkej, tak OK, decoration purposes. Co to bude dělat, hej? Možná, jestli tady nemám takhle hodit. Totálně nevím, jak to funguje, hej. A co tady toto? OK, co se stalo? The Trident of Poseidon. OK, co jsme to tady sakra něm dostali? Nějaký daleko lepší trident. Nezlomnost 100, vodní kopí, oprava, zásah bleskem. Proč ne? Nechci dávat zase to znova, hej, počkej, to tady takhle nechám. Hej, ale nestane se nic, což je docela zajímavé, že teda totálně nechápu, že to nějak evidentně asi nefunguje, takže... OK. Mám takovej dojem, že to asi funguje. Tohle to prostě normální není. Tohle to fakt normální není. Můžu to sebrat, hej, pojď sem. Dobrý, ale sebral jsem to. Takže už to tady nebude dělat tyhle ty zvuky. Paráda, děkuji ti moc. No nicméně lidi, ale to bude všechno z téhleté mapy. Já doufám, že jste si vykoužili, že jste se podívali na top 10 command blokových kreacích, které vám můžete potrolit vaše kamarády, anebo se to může krásně využít v nějakém tom vašem Minecraftovém světě, ale jo. Já si myslím, že tohoto by mohlo být krásně všechno pro toto videjko. A jo, my se uvidíme když tak u nějakého dalšího videjka nebo nějaký další mapy zase někdy příště. Tak jo, mějte se a čus.